Dobrý den, našla jsem předal si tento pracovní prostředek, který ke třídu mohl být. Člověče, nechoďte nám tady s bydlemi, my tady udržujeme čistotu, nebo se rychle optejte těchto pacientů a jděte. Dobrý den, není tohle vaše? Ne, já jsem kadeřnice a používám hřebínek, nůžky a zrcátko. Dobrý den, není tohle vaše? Ne, já jsem učitel tělocvika a používám balon a píšťalku. Dobrý den, není tohle vaše? Ne, já jsem ministr a právě tady zdražuju věci v České republice, tak mě neobtěžujte. Dobrý den, není tohle vaše? Já jsem malířka, používám paletu a štětec. Dobrý den, není tohle vaše? Ne, já jsem kuchař a používám vařečku a pán. Dobrý den, není tohle vaše? A hele, moje vidle. Vy jste zemědělec? Ne, to mám kvůli vnoučatu. Vy taky budete svá vnoučata na vidle? Ale ne, počkejte, vidíte, hraju divadlo. Šli párenky, svědnici, všichni potkali je uslici, kamarádi, kam jdete, která moje budete má. To bych si chtěla na YouTube, počkej, stýk a počkej. Říkají mi červená karkulka, protože všude nosím tento červený čepeček. Žiju se svojí maminkou, kterou mám moc ráda. Karkulko, tvoje babička má dneska svátek. Dej tady láhev vína, pevný a nezacházej do lesa, je tam veliký zlý vlk. Já mám velký hlad. Jaký krásný den. Květiny, ptáci a slunce svítí. Dobrý den, červená Karkulko. Kam pak to jdeš? To za svou babičkou má dneska svátek. A kde pak tvoje babička bydlí? Tam na kousek za lesem. Dobře, dojdi v pořádku. Hau. Šátek. Tak si dej ten druhej, jo? No. Ahoj, babičko. Ahoj, babičko. Proč máš tak velké oči? Abych tě lépe viděla. A babičko, proč máš tak velké uši? Abych tě lépe slyšela. A babičko, proč máš tak velkou pusu? Abych tě mohla snít. Ham. Co je to? Vlk a má velké břicho. Co je v něm? Pomoc! Pomoc! Slyším nějaké zvuky. Děkujeme ti statečný myslivče. Všechno nejlepší k svátečku, babičko. Děkuju ti, milá děvčičko. Děvej. No, štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá babičko, hodně štěstí, zdraví. Tak, a zpívají všichni tam, jo? This is a farm, McDonald's farm. McDonald is a farm. He has got many animals here. A dog, Hop, a cat, hop. Mňau, mňau. a duck, quack, quack, a chick, Píp, píp. a pig, Chro, chro. a cow, boo-hoo. I'm hungry. Mňau, let's make pizza. Pizza is good. My master loves pizza. Quack, quack, what is pizza? Chick, chick, I'm everywhere. Pizza is big cake and there are delicious things on the top. Chro, chro, What's delicious things? Chick, chick, I'm everywhere. All, meow, all things we like. The animals that on pizza are the things they like. Make pizza. Ještě jednou. Let's make pizza. Meow, meow, here is mouse. Ty
pomalu. Ještě jednou. the adults, the bone, the seeds, the fish, the potatoes, and grass. And then he has a big stomach. Oh, it is, I think, my stomach. I'm stupid wood. I will